konečně doma po dlouhé práci. Tyjo, měl bych si asi posekat zahradu. No nic, teďka to dělat nebudu. Hezky domů. Zavřeme dveře. Dal bych si nějakou svačinu. Ale nejdřív si musím vejít ruce, to je důležitý. Vypadám dneska pěkně. Máme si ruce. Nice. Nice. Tak, mám umýt ty ruce. Jdem si dát nějakou svačinu, tak co si dáme? Mám tady toustovač, tak si dám toast. Třeba tady prkínko. Chleba si dám. Tak, krájíme chleba. Vložíme do toustovače. Tady nepotřebuju. Nice. Jo, počkat. Zapnout. Tak. Připravím si talíř a dám si nějaký pití, ne? Tak co tady máme v lednici? No, tak dneska jich tady dělal nějaký koktejl. A už jsem to vyskočila. Udělám si tady koktejl. Tak, nice. Rozmixujeme. Pěkně. A tam dáme tady toasty. No jo. Pitíčko. To je dobrota. Hop. Co to? Slyšel jsem zvonek. A zbytek tady vyhodíme. Tak uklidíme talíř. Už se podívat, co mi... Co to tam zvonilo? Tak, jdem se na to podívat. No, tady nikdo není. Už na pošta mi přišla. O! Pošta přišla. Tak nice. To si jdu tady přečíst. Co pak nám to tady přišlo? Nějaký dopis? Díváme se. O! Daň. Co pak to je? Zaplaťte daň z pošty. To nepotřebuju. Co máme tady? O! Televize! Nice, tak to se bude hodit. Ty Vogo, už dávaj zprávy. Sledujete hlavní zpravodajskou relaci Televize Nova. Dnes s Lucí Borhyovou a Rejem Korantengem. Ano, je to tak, hezký nedělní večer. Dobrý dnes začneme. O, cože, vy už jste tady? Dobrý den, dámy a pánové. Jak jste určitě poznali, tak tohle není úplně normální Minecraft. Protože tohle je první díl z nové série Módy. A ano, tady v té sérii budeme prozkoumávat různé módy. Doufám, že se vám tato série bude líbit. Budu rád, když dáte like. Jo, anebo dislike, to je jedno. No a tady v tomhle... díle si ukážeme tady tenhle mod, samozřejmě budete ho mít v popisku. Takže už bych to asi nezdržovala a jdeme na to. Jak jste tady z toho intra viděli, tak jsem v podstatě ukazovala, co tady jde udělat. A to není samozřejmě všechno. Doufám, že se vám tohle netradiční intro líbilo. No ale tak nejdřív bych začal prohlídkou tady mého domu. Půjdeme nejdřív ven. Zahrada je trochu zarostla, asi bych si měl posekat. Pěkný domeček, ne? Na střechu, že jo, to klasika, dům, prostě nějaká zahrada, plot. Všechno si to tady ukážem. Jdeme dovnitř, tady máme velikánskou chodbu. Tady máme koupelnu, nějaké koše tady, zrcadlo. Pěkně vypadám. Tady máme nějaký skřínky. Jasně, záchod, můžu si nějaký se... Prosím, nedívejte se, to je soukromí. Ok, tohle by asi nemělo být ve videu, ale bude to tam. Tak se sednu jako s koně shiftem. Máme tady sprchu, můžu se sprchovat. O, jo.
jste příjemný. Taková sprcha. To nikdy neuškodí, že jo? Všechno si to ukážeme. Tady v tom nic není. A tady je můj pokoj. Mám tady taky televizi. Tady nějaký kraviny, jasně. Počítač. Jo. Pak je tady kuchyň, taková klasická kuchyňka, nic moc. Teráska, bez posezení. Nevím proč. Jídelna, krb. A obyvák. Nice. A taky počítač jeden. No tak to je celý můj dům, ale teďka bych vám rád představil tenhle ten mod. No a ještě tohodle mamla se musím doplnit, protože ten neřekl zásadní informaci. A toto, že tenhle mod se jmenuje Mr. Crayfish Furniture Mod. A vlastně to třeba hodí na doplnění, na designování vašeho Minecraft domečku a přidává to nábytek. To je jediný, co jsem chtěl říct. Tady jsem si to pěkně připravil, máme tady pár čestek, nějaký nábytek, spotřebiče, Vánoce, na zdi a stropy a ostatní. Tak jdeme nejdřív tady nábytek, máme tady docela dost věcí. No a začneme to tady takhle pokládat, tak první tady máme stůl. Wow. Prostě stůl. A nebo kamenej stůl. Samozřejmě ten stůl můžete takhle spojovat. Může takový úplně obrovský. Tada. No tady máme židle, takže dřevěná židle. Úplně jako ten stůl. A kamenná židle. Sakra, můžu tam to položit? Jo. Krása. Pak je tady tenhle malý stoleček a tenhle malý stoleček taky se dají takhle prodlužovat. A pak je tady gauč. Dám ho takhle sem. Tady to voda, to si za chvíli ukážem, co znamená. A tady takhle křesílko, můžu se na něj posadit. Tada, už sedím, krása. Se sednu jako schoně shiftem. Můžu ho taky takhle zvětšovat, takhle do nějakého velkého gauče. S tím dělat v podstatě cokoliv. I pěkný kolečko. Tak jako další tady máme vanu. A když tady takhle zmáčknu, tak se mi tam napustí. Protože tam byl jenom jeden blok vody, jak se mi napustil jenom tolik. Takhle se tady vykoupu. No jo. Dál tady máme počítač. Wow. Můžu si na něm objednávat nějaké věci. Třeba koně. Tady to na koně, nebo sedlo, nebo hlavu kostlivce. A nebo tady. Recipe book. Což si můžeme ukázat. Tu tady mám, to je důležitá kniha. Tady to vás přesměruje na jednu stránku. Takhle tady máte nějakou stránku. Tady si můžete něco k tomu přečíst. Pokud neumíte anglicky, tak máte smůlu. Tak už jsme zpátky v Minecraftu. A tady máme nějaké speciální věci. Tady to, že jo, cokoliv stojí. To máme tam. Tady co se dá přeměnit. Všechno uvidíte. Ale nejdřív, tady máme ještě jedno, můj oblíbený, to je koš. Můžu také do něj něco hodit. Tak. A vysypat. Je to pěkný. Pak je tady umyvadlo, to jste taky viděli, tak se do toho dá napustit voda. Tady ta barová židlička, to se mi osobně moc líbí. Jen jsem ji nepoužil do té kuchyně. Pěkná, líbí se mi. No a dál, tady máme spotřebiče. Jdem si tady teda vzít nějaký spotřebiče. Tak, jako první tady máme troubu. Už to nemám kam dávat pomalu. Jo, ještě tady je místo na to. Tak, troubu, v ní si můžu něco upíct, takže... A, hele, už se to vypejká, no jo. Tak to jo, protože králík nejde vypíct. A, už se to vypeklo.
Myslím, že to může jít sníst, ale pěkně to čoudí teda. A proto je dobré si nad to dát, tak to... Toto. Samozřejmě to je ten chytač těchhle tohodle. Tak aby si tomu rozuměl, to je kouř. To, co se kouří z komína nebo z cigaret, to je kouř. Jako další tady máme lednici. Myslím, že v ní můžu zamrazovat. Podíváme se tady do naší knihy. Ano, ano, můžu tady. Možná jsem, aha, já tam musím dát led. Tady to je mrazák a tady to je lednice. Tam něco schovávám a tady to je mrazák. Takhle. A už se to přeměňuje, už to něco dělá. To se musí zmrazit nejdřív. A už se to přeměnilo. Samozřejmě jsou tady i achievementy za to. Takže, dál tady máme pračku. Takže v ní si tady můžu vyprat svůj špinavý diamantový armor. Potřebujeme ještě jednu věc. Tak tam mám tady. Máme tady prací prášek, dva prací prášky a dáme tam tenhle super soapy water, nevím jak se to čte, a už to pere. Jo, už se to pěkně pere, zajímavý zvuk a také to můžu stopnout, krása no. Jako další tady máme mikrovlnku. Mikrovlnka je to samý jako ta trouba, akorát můžu tam dávat jenom nějaký dvě věci, takže tohle myslím, jo. Už to něco dělá, už se to ohřálo. Můžu to sníst, teďka samozřejmě ne. Krása. Jako další tady máme toaster, neboli toastovač. Ten už jste viděli na začátku, pokud si nepamatujete. Když tady vezmu tady to prkínko, teda tle nůž, tady to prkínko. Jak ten nůž má 5 attack damage, takže s ním můžete i někoho bodat. Tamhle ta ovce bude náš pokusný králík. Nedívejte se slabší povahy. Jsem ji zabil na dvě rány. Stačí sem položit prkínko, na to položit chleba, chleba rozkrájet, naházet do toustovače. Toustovač zapnout. A za chvíli nám vyskočí, měl by vyskočit a tady toustojí chleba. Jak jste viděli, tak můžeme dát na talíř. Tohle tady máme mixér. V naší knize receptů tady je vidět, co do toho mixéru můžeme dávat. Já bych si udělal takový energy drink, co říkáte, nebo egg, ne. Dáme si energy drink, takže potřebujeme cukr, redstone a fire charge. 16 cukru, 8 redstoneu. Zapneme to. Tak, zatím si připravím skleničku. To je důležitá. A tady ji mám. A už je to hotový. A máme energy drink. Můžeme se napít. Tak jo, tady tato česka nám zabrala dlouho, ale nebojte, už jsou tady jenom drobný česky. Tak, teď třeba na zdi a stropy. Jo, tady toho je málo. Jako první tady je zrcadlo. To trochu to laguje, protože je tam ten můj odraz. To zrcadlo. Pak je tady ten zvonek. Ten jste taky slyšeli, tak se dá na něj zazvonit. Dále tady tohleto světlo, dá se jako zapnout, jste taky mohli vidět v tom mým domě. Alarm, to je když tady hoří, když se tady takhle vezmu flint and steel, tak to začne pípat. A já to musím takhle vypnout. Pak je tady lampička, dá se taky zapnout, vypnout, jo. Krása. A pak jsou tady moje oblíbené žaluzie. Ježiši, proč prší? Tady jsou záclony, takhle to můžu zatahovat, tady to taky.
pohoda. Ještě další. Tady mám tady ty zahradní doplňky, takže tady jsou vlastně ploty ve všech těch barvách listů. Hustý, to jsou takový jakoby zdi, nemůžu to přeskočit. Pak jsou tady tyhle ty ploty, jo, to jste taky mohli vidět, ten plot tam u mě u domu. Pak tady ta cestička kamenná. Pak je tady tenhle ten tap, neboli kohoutek. Když je pod ní voda, tak také můžu pustit, jo. No a pak je tady pítko pro ptáky, to nedělá nic, nebo jak ona se to jmenuje. Bird bath, neboli ptačí vana. OK, už se blížíme do finále. Tady máme krb, ten si za chvíli taky ukážeme. Tak a už se blížíme do finále, protože tady máme poslední truhlu a to jsou Vánoce. A máme tady jenom tohle. Protože máme Vánoce tady. Teda to jsou všechno vánoční věci, takže máme tady pěkný tenhle na dveře. Jo, ten věnec. Dál tady máme dárky. Jo, různý. Můžu takhle. Jo, musím do něj něco dát, tak do něj dáme redstone bloky. Teď ho můžu položit a můžu otevřít. Dostal jsem redstone. Wow. Ten dárek nemůžu položit, pokud v něm něco není. Tady ve všech těle dárcích něco je, jsou všech takhle těch barev, jako jsou vlny, že jo. Pak je tady komín, ten jsem zařadil jako vánoční, když jako moc vánoční není. No a pak tady máme tenhle ten krb, ten taky může být jako vánoční. Tady tohleto jsou polena, ty takhle můžu naskládat jako oheň. Pak když si najdu Flint and Steel, můžu to zapálit. A ten snímač to nesnímá jako pravý požár, protože když si tady takhle dám, snímač to nesnímá, protože to je takhle oheň. Jako další tady mám tenhle ten svícen, co doopravdy svítí. Pak jsou tady tyhle ty světýlka, který mimochodem můžu věšet i na stromeček. Jo, to je úplně perfektní takhle. Pěkně to tam všude pověsíme. Můžu tam věšet i takhle nějaký redstone bloky. Všechno tam můžu věšet na ten stromeček. Jo, i dřevo. Flint and Steel. Všechno tam můžu prostě pověsit, i krb. Klidně. No a jako poslední tady máme tohle křeslo. A s dělou se vám taky rozloučím, takže doufám, že se vám tady tahle ta první série z modu líbila. Tady ty série nikdy nebudou takový přehnaný a budou to hodně dlouhý videa, tak se těšte. Plánuju to vydávat víc. No a doufám, že jste si to užili jako já. No a budu se těšit příště. Naschledanou.